Pane, kole, nepůjčám ty. Dacane. Jako co? Našlápu nebo tě liščím, kurva, padneš. Co jako co? Co jako co? Co jako co? Co jako co? Chceš, abych tě rukopal? Ty všivá kukurecky, jak co jako co? Co máš co teda kukuřicu? A co? Co je na tom? Co? Co mám kukuřicu, jak to jutráš? No tak jsem vám ju tam vrátil. Jo, a co mi to tam pomůže, vrácené, co? Co mi to tam pomůže? Nic. Utalí glas. Co mi to tam pomůže, ty? Daj báku. Zeber si kola na šlapu, jeho ti dobiju. Kurva, já jsem vidět kam až tam a ty to klidně trháš dál, ty hajzle jeden. Jak dál, to je jeden klas? Proč ho trhal? Chtěl jsem si ho vzít. Máte? Kluci, máte zahradu? Já tam půjdu, já si utrhal jsem si to, utrhal jsem si to. Tak z celého pola jeden klas je hozno. Tak no. Si začíná to, klasem končí to, já nevím čím. Jak nevím čím? Co jak nevím čím? Tam nemáš co dělat na ten poli. Máš tam co dělat? Začíná to takto? A co začíná? Podívej se. Ty se do toho nepleť. Stás u toho, dívá se, znaň ho, neřepe zlupu slova, když to tak. No, zebral jenom jeden klas. Ale nemá ho co brát. Já zeberu jenom kolo. Co pak to je nějaké jednání? Zebral jeden klas. Pochodil jenom pole, přejel jenom po poli. Ale jak ne? Na to by se vysral. A ten klas... Stál na poli, stál na poli. Ať stál kde chci, stál tady na tvornici. Kurva, nediskutuj, neměl co trát. Natáčíš se hovno mě potom. Hrubá píča, rozumíš, to si natáčáš. Natáčeš si, co chceš. To. Budu. Drobečku. Kurva, já určitě si vás tu uvidím, já ještě jednu. Já jsem tu skoro pořád, tak uvidíte, co bude. Kurva, však jsme nic neudělali, o co jde? Utrhli jste klas. Jeden. No jo, proč to utrhl? A vy jste mu vypustil kolo. Protože utrhl klas. Napadl jste ho. Utrhl klas. Jeď. To je na policajty. Běž. Běž na ně. Běž. Kurva, nejdu. Běž. Proč bych chodil na policajty? Dej si kolo, jeď. Já nevím, co nás tady napadáte. Napadl jsem vás právem. Tam jste neměli co trhat. Je to pravda? No zase právem ne. Je to pravda, měl jsi tam co trhat? Zase právem ne. Měl jsi tam co trhat, když to bylo tvoje? Když to nebylo tvoje? Měl jsi tam co trhat? Nebo ty ne, on měl tam co trhat? A já to posuzovat nebudu. No tak. Tak jeden, to posuzovat jeď. Jeden klas vás nezabije. Zabije. Zabije. Přestav se zabije. No. Zeber si kola jeď. No bude velice zlé, můžeš natáčet tak hovno. Jo. A dvakrát. Tak jednou to mám. Kurva, jak má jeď, když má vypuštěné kolo. Tak ať jde vedle kola. To má za ten klas. Jo, dobře. Hledá hovno. Já si taky asi pohraju s tím autem, taky ho obejdu. Jenom něco zkus a uvidíš, no, co já s tebe nadělám. Krasavči. Radši běžte. Tam letím ještě jednou zpátky. Jasné. Leďte. Šulíme. Toho si utrh jenom klas. Jo. A co má ale co trhat? Co má co trhat? Je to jeho? Je to jeho? Ale co? Však jdeme. O co vám jde? O co mi jde? O teď vás. Proč otrhal? Je jeho? Ale kurva, už je to vyřízené, my půjdeme. O co vám jde? Co je na ten vyřízené? Co je na ten vyřízené? Co je na ten vyřízené? Na ten nic vyřízeného není. Není. Na cizí pozemek vstoupil, trhal klasí, trhal. Nevstup. Rostuj na cestě ty klasí? Nevstup. Překáželi mi na cestě, nebo co? Nebudeš vykládat. Co tady zvete? Však už jdeme. Tak ocípej. No ještě nemůžeme, on si završkovává kolo, které jste mu vypustil. Právě jsem ho vypustil, já jsem vypustil obě. Jo. Jak ty pustit to kolo? Chceš, abyste byli jeden jak druhý, abyste chtěl bát pěšky? Určitě! Ideální nápad. Chceš? Můžeš jít na to. Chceš ho vypustit to kolo? Co? Chceš ho vypustit? O co vám jde? No o to, že tady máš plajera zbytečného, jak můžeš trát kurva cizí kukuřicu? Jak vy to máš trát? Vy mě nezvete, vy mě nabadáte. Jak můžeš trát cizí kukuřicu, čověče? Já jsem ho trál. Tak můj kamarád. Já jsem ho trál. Já se nezastavil a jeď. Já na kamaráda seru, co na mě zvete? Tak jeď. Tak, tak na mě nezvíte. Se mnou nemluv, zeber se. Nemůžu jet, on tak nemůže jet. Tak běž. Tak mě nechte na pokoj. Já tě fakt liším, uvidíš to. A jsi tu kameru tě liším. O co tady jde? O co tady jde, o to, že trhal ten klas. Uklidněte se, odejděte, my jdeme taky. My jdeme, vy půjdete. Všechno je vyřezené. Kurva. Píče, já se vyjdu přes půl lánu, vole, a vyklidně si tam stojí. Tak nechoďte. Co chodíte? Co říkáš?